Takže jdu z vás u dnešního videa a uděláme si takový menší, prostě moji nejoblíbenější hru, kterou sleduji. Jestli to poznáte podle songu a podle toho znaku, který je tady. Jestli poznáte, co to je za hru. Ano, je to Far Cry 5. No, je to moje oblíbená hra. Co bych na to řekl? Je dobrá kvůli tomu, že se to nachází na venkově a celá série Far Cry tu se mi i tak líbila. No, jedinou hru, kterou má z naší rodiny, je 4, teda verze 4. Moje teorie je taková, že by to bylo o nějakém náboženství, ale to je vlastně pravda. A víte, že jde Far Cry 5 dohrát za 5 minut? Když jenom nespoutáte toho největšího bosse, toho brejlatýho s copánkem, tím toho blbečka. A víte, že se tam nachází ufouni. Víte, že se s nima můžete i setkat. Víte, že tam je strašidelný hotel. Víte, že tam je několik prostě secretů. Je tam i balónek z Pennywise. U kanálu je ten balónek. Potom, pokud vím, je strašidelný baráku a tam zazvoní vlastně zazvoní telefon a když ho zvedete, tak se tam ten Pennywise směje. Hlavně tam budou easter eggy na ostatní verze. Tak, pokud se tohle video líbilo, dejte like, že by. Tak jo, zrušík a odebírejte tam a dejte komentář s Bohem.